Slzí, o tom šatle víš, tak jsem zvědavý. Na tu filmovou podobu. Jo. Tíška byla super náhodou. No. Ale proti gustu. No. Nekřičte to, jo. Takže na to, co na léčku, že bychom skákali. Normálně uvolní, aby si ho pak přenesl na stranu. My to takhle děláme, že kolikrát je takhle u nás je ta rozka. Nemašiko. Ty mála, ty papi. No, musí ho týmhle tam, nebo Bobby. Krmele.